Ahoj, já jsem Bartex, vítejte po dlouhý době u takovýhleho videa od stolu, kde kecám přímo do kamery, to teďkom poslední dobou moc často nedělám, když nepočítám živý streamy, kde tady na tomhle stole hrajeme živě nějaký deskovky v solu. Rok se s rokem sešel a je na čase znovu přinést nějaký vánoční tipy na hry, který bych vám já doporučil v různých kategoriích, abyste si koupili pod stromeček, o kterých si myslím, že jsou dobrý a že by vám mohli přinést spoustu hodin zábavy v různých těch kategoriích, které představíme. Letos jsem zase vybral několik různých kategorií, není to úplně obsáhlý všechno a třeba letos mi znovu opět, myslím si, že i loni mi chyběla hra pro děti, bohužel já se na ně už tolik nezaměřuju a málo kterými se mi dostanou na stůl, abych je mohl otestovat, takže úplně se do toho nechci montovat, jsou tady jiný kanály a jiný v podstatě recenzenti nebo řekněme i skupiny na Facebooku, protože deskovky pro tři bratry jsou na tohleto ideální, kde vám tu dětskou hru poradí líp než já, protože já nemám bohužel ani možnosti jako ty dětské hry pořád otestovat s těmi dětmi, což si myslím, že pro výběr takové hry je důležitý, to znamená tu kategorii jsem letos zase vynechal, i když já si myslím, že vy ode mě stejně úplně nečekáte a spíš čekáte ty větší hry, takže se koukneme spíš na nějaký jiný věci. Nějaký malý disclaimer na začátku, jsou tam jenom hry, které jsem měl možnost vyzkoušet a hrát, to znamená, nebudou tam žádný hry, které jsou teď úplně nový. Bohužel teď zrovna přišlo od Blackfire spoustu novinek, vy tady některé ty krabice vidíte částečně, já jsem ještě neměl možnost pořádně otestovat, to znamená, v těchto těch typech nebudou, ale nějak okrajově se o nich zmíním nakonec jako nějakých čestných zmínkách, kde si myslím, že ta kvalita tam jako bude a pod tím stromečkem by se ta hra vyjímala. Ale budu mluvit pouze o věcech, které jsem hrál, měl jsem možnost vyzkoušet už nějak někdy v minulosti. Zároveň vždycky vyberu jednu hru z té konkrétní kategorie a potom se pokusím přinést ještě nějakýho zástupce nebo respektive nějaký další hru, kterou bych mohl doporučit ve stejném ranku a myslím si, že je dobrá, tam bych možná mohl zmínit i některé hry, které ještě nemám úplně nahraný nebo jsem je pořádně nehrál. Těch kategorií mám, jak jsem říkal, několik a myslím si, že ty hry, které tam zmíním, budou pro vás určitě dobrý a vždycky tak nějak jako popíšu částečně, proč si myslím, že je ta hra dobrá. Zároveň tam pak budeme mít ještě něco nakonec. Vždycky to video budu stříhat mezi těmi jednotlivými kategoriemi, protože si potřebuji ty hry připravit a dát si jasem, že se mi všechny na stůl nevejdou a mám tady jenom nějakou kulisu, abych tady něco měl. Takže to budu tak nějak střídat a budu si sem ty hry dávat postupně. Takže si myslím, že můžeme jít rovnou na to. Ahoj, já jsem Bartex z budoucnosti a jsem tu z jediného důvodu a to, abych napravil chybu Bartex z minulosti, který si bohužel při natáčení jednoho segmentu tohoto videa zapomněl zapnout nahrávání kamery a byť se mu na obrovském náhledovém displeji zobrazuje obrovský červený čtverec, když se nahrává, tak si toho prostě nějakým způsobem nevšim. A vypadla mu kategorie nejlepší hráčská hra, nebo respektive doporučení na hráčskou hru. Pokud tedy by vám přijde divný, že mám jiný tričko a jiný úhel kamery a úplně jinak to tady vypadá a je tady úplně jiný kulisy kolem, tak je to z toho důvodu, že to nahrávám asi o 3 dny později. Tak, ale hráčskou hru, kterou bych doporučil, tak ta je letos celkem jasná. Za mě je to rozhodně Válka o prsten od Rexher, protože je to hra, která sobě spojuje dvě naprosto jako úžasné věci. Za prvý tu komplexní hratelnost velký váleční hry, kde opravdu jakoby oba dva ty hráči hrajou velkou hru. Je to vyloženě fakt jako natřískaný ať pravidlama, tak obsahem. Tak zároveň je to ultra tematický. A pokud jste jako vlastně hodně velký procento různých diskovkářů a tak dále, jako lidí, kteří vlastně mají rádi ty popkulturní záležitosti, tak pokud i vy jste fandové fantasy, jako je právě Pán prstenů a to konkrétně těch původních jako filmů třech a těch původních třech knih, tak vás tohleto určitě natchne. Je to obrovská válečná area control hra, ve který hrajete každý dost jinou hru, ten hráč za Saurona hraje spíš takovou vojenskou a jakoby agresivní vojenskou tlačící hru, kdežto ten hráč za to dobro nebo za ty národy svobodný, tak hraje spíš obranou hru, kde se snaží za prvý bránit a za druhý prokličkovat pomocí tajního pohybu s tím společenstvem prstenu,
a s Frodem hodit prsten do útrop Hory osudu. Tahle ta hra je fakt naprosto skvělá v tom, jak vypráví ten příběh Pána prstenů. Strašně vám v hlavě prostě nastartuje ty buňky, které máte spojený s tím, když jste viděli ten film nebo četli tu knihu. Protože jsou tam známý místa, známý události na kartách, se tam dějou, jsou tam podobné věci, můžete si zreproduktovat bitvu prostě o Helmův žleb, můžete si zreproduktovat přesně cestu Froda a jeho společenstva, včetně toho, že se to společenstvo postupně rozpadá, rozděluje, tak všechno tohle to v této hře je a to je prostě neuvěřitelné, jak je to parádní. Je to v kategorii hráčská hra z toho důvodu, že to není jednoduchá hra, rozhodně nedoporučuji začátečníkům. Pokud začátečníci chtějí si zahrát Pána prstenů, tak si zahrajte spíš Putování po Středozemi, který je tady hnedka za mnou, anebo karetní LCGčko Pán prstenů, ale tohle to je opravdu velká, pravidlově složitá hra a pokud ji neznáte a v e-shopu nebo ve vašem oblíbeném deskovkovém obchodě uvidíte, že je pro 2-4 hráče, tak prosím ne, je pro 2 hráče, akorát na té krabici nebo v těch pravidlech si někdo myslel, že by bylo fajn, kdyby tu fanouškovskou nebo tu cílovou skupinu rozšířil, ale je to nesmysl, tohle hrajte jenom ve dvou, doporučuju to, už jsem to říkal i ve svém videu. Co teda jako je na této hře fakt jako skvělý, je to, jak je monumentálně obrovská, co na ní není skvělý, je, jak sotva rozeznáte mezi sebou jednotlivý figurky, protože samozřejmě rok výroby už je 2012, pokud se nemýlím, takže už je to 10 let starý kousek, který vyšel v češtině teďko nově, ale ta hra je jako původně produkčně 10 letá. To znamená, ty figurky nejsou zase tak hezký, musíte si je nějakým způsobem označit, ale existují na to skvělé věci, buď to namalujete, ale připravte se na to, že těch figurek je 205, takže to malování chvíli potrvá, anebo je označíte barevnýma kroužkama, který tady prodává spoustu obchodů a já můžu za sebe doporučit třeba Hermana, jeho inzerty určitě znáte, pokud neznáte, jak si vygooglete inzerty Herman, který prodává kroužky na ty figurky barevný, kterými oddělíte ty armády a hlavně prodává 3D terény pro ten herní plán, kde si vlastně ty hory, který se nesmí překračovat, tak si je dáte krásně 3D terénama vytištěným a zároveň 3D horu osudu, po který pak ťapkáte nahoru a snažíte se ten prsten tam vhodit. Takže parádní záležitost na spoustu minut hraní pro 2 lidi. Jeden je zlej, jeden je hodnej, užijete si neskutečnou zábavu. Tohle je jedna z nejlepších věcí, co nám letos vyšla a myslím si, že fakt opravdu ultra solidní věc. Pokud nejste fanoušci fantazie, tak tu mám ještě dvě hráčské hry, které vyšly letos a které bych chtěl doporučit, ale neměl jsem možnost. A vlastně jednu jsem hrál v digitální podobě, v tabletop simulátoru, tu druhou jsem nehrál vůbec, ale a ono možná uvidíte proč. A to jsou tyhle ty dvě krásné krabice od Fox in the Box, který bych doporučil jako druhý doporučení jako hráčskou hru pod stromeček. Pozor na to, obě dvě jsou téměř vyprodaný, co se týče Successors, tak ty jsou vyprodaný už u Fox in the Box, asi že ne, to je už jenom na e-shopech. Co se týče Hannibala, tak ten bude podle mě brzo vyprodaný taky. Tyhle ty hry jsou si jako celkem podobný, odehrávají se v podobné době, jsou postavený na podobném principu, jsou to váleční historické hry. Obě dvě mají skvělý komponenty, krásné figurky, krásné herní plány, obrovský. Spousta materiálu, výborný věci, výbornou hratelnost a lišej se v podstatě, nebo takhle, protože bych měl doporučit jednu z nich, tak se vždycky budete rozhodovat podle toho, jestli je vás víc. Jestli je vás více jak dva, to znamená 3, 4, 5, tak berete Successors, pokud jste dva, tak berete Hannibala, protože to je čistá dvojkovka. A užijete si neskutečnou zábavu, obrovskou, krásnou, válečnou záležitost, která vlastně se hodně podobá té válce o prsten, co se týče toho feelingu z toho, protože opravdu je to velká válečná věc a hodně se v ní bojuje, hodně konfliktní a hodně si u ní užijete prostě to taktizování na mapě. Ale nepřináší fantasy téma, ale opravdu historický, reálný. To znamená, pokud vás baví
baví vlastně spíš jako ne fantasy, ale spíš to historický text hráčský her. Doporučuji kteroukoliv z těch dvou krabic a hlavně proto, abyste ji koupili dřív, než budou vyprodaný, protože tohle to mít doma určitě stojí za to. Možná spoustu lidí by mě sejtilo za to, že mám v obě dvě folie, ale já to mám z dobrýho důvodu. Ne, protože bych je chtěl prodat, já je nechci, chci si je nechat rozhodně pro obě. Mám už obaly a pro jednu mám dokonce už insert a pro druhý si insert určitě koupím, až ho Herman udělá. Ale mám to z toho důvodu, že já si tu hru rád rozbalu, až když je na to čas a na tyhle ty zatím ten čas nebyl. I když Hannibal se toho dočeká už brzo. A takže tohle to byly moje doporučení na hráčské hry. Pokud fantasy, válku prsten, pokud historický téma, tak Successors nebo Hannibala a Hamilcara v závislosti na tom, kolik vás je. Jak jsem říkal, když je vás 3 a víc, tak Successors. A když jste pouze 2, tak Hannibala. A užijete si to neskutečně. Já teď vrátím slovo zpátky Bartixovi z minulosti, který má zbytek videa v pohodě dotočený a ostatní kategorie her, který tady vlastně na tom stole ani nejsou, ale jsou někde v regálu, protože už jsem to znova nepřipravoval stejným způsobem, tak vám ukáže zase zbytek. Čau, do minulosti. Tak, další kategorie, který tady mám, jsou strategické hry. Tam jsem vzal takový ty velký, krásný, řekněme, poloeurovky, které ale nejsou až zase tolik těžký jako ty hráčské hry, to znamená, není tak složitý se je naučit. A z nich jako letos mi nejvíc asi v paměti utkvěl Ankh, bohové Egypta od Blackfyru, hra z trilogie slavného Erika M. Langa, do který patří ještě Blood Rage, který vydali Rexhry, a Rising Sun, který vydal taky Blackfyre. Tohle to je završení té trilogie a byť vlastně lidi si úplně neshodují na tom, že by byla nejlepší z té trilogie, já si to taky jako úplně nemyslím, tak minimálně je nejlepší, pokud vás není tolik, protože Ankh funguje velice dobře i ve dvou hráčích, mám to vyzkoušený, on se dá hrát od 2 do 5, ale funguje i ve dvou. Je to zase opět area control strategická hra, tentokrát se ujímáte rolí egyptských bohů a každý z těch bohů se snaží uzmout co největší území Egypta s tím, že na tom území stavíte různý chrámy, mohyly a pyramidy a válčíte proti sobě svýma armádama s tím, že získáváte ještě nějaký mýtický stvoření a zlepšujete tu svou armádu. Zajímavý je tady systém vlastně konání akcí, kdy čím víc vlastně se ta akce používá, ta konkrétní, to znamená třeba pohyb nebo vlastně najímání jednotek a tak dále, tak tím blíž se blíží vlastně ta akce k tomu, že spustí takovou událost, která zapříčiní to, že proti sobě svedete nějaký boj, to znamená vaším cílem je optimalizovat se to hýbání a různě rozmisťování po té mapě, tak aby vám to vyšlo do té doby, kdy začnete vlastně spolu bojovat. Ankh je skvělej, má obrovský krásný figurky, je to hra od Cmonu, to znamená samozřejmě těch figurek je tam spoustu, jsou krásný, veliký, ty figurky těch bohů jsou fakt jako obří, má to hezký, krásný herní plán, spoustu scénářů, to znamená ta hra není jakoby pořád stejná, ale scénářově se různě mění a myslím si, že z těch strategických her je to dneska to, nebo letos jedno z těch nejlepších, co nám vůbec jakoby na ten stůl přišlo a za mě výborný ve všech počtech hráčů, určitě si to užijete. Tihle těch strategických her, který by se hodili do téhle kategorie, kterou jsem tak nějak jako vybral, zase tolik letos podle mýho názoru nebylo, nebo mě aspoň neprošly rukama, ale zmínit bychom mohli třeba i nový rozšíření pro civilizaci Nový úsvit, rozšíření Terra Incognita, který přidává do hry armády, bojování a spoustu nových věcí, přidává možnost hrát ve více hráčích a vlastně ta civka Nový úsvit je samo o sobě je dobrá hra, tohleto rozšíření z ní dělá ještě mnohem lepší. Já jsem ho na kanále ještě neměl, ale plánuju ho natočit časem. Každopádně civilizace Nový úsvit už je starší v záležitosti, ale tohle rozšíření to celkem oživuje. A doporučit by se určitě dala teď pod stromeček i Nová Duna, kterou vidíte, ale zároveň to, že ji mám ještě pořád ve folii, to znamená úplně jí nemůžu doporučovat, protože jsem ještě nehrál a přišla vlastně nedávno. To znamená, že to je úplná novinka a patří do jedné z těch her, které mi přišly před pár dny, řekněme až týdny. To znamená, ještě jsem neměl možnost jí zahrát, ale je to jen reinkarnace starší Duny s jinou grafikou. Ta starší Duna
je relativně dobře hodnocená hra, to znamená, tahle by měla být stejná, mírně změněná, ale nevím. Každopádně, pokud jste fanoušci tyhle ty skvělý sci-fi knížky, nebo potažmo toho novýho filmu, kde vlastně ta grafika té ledové krabice koresponduje s tím novým filmem, tak si myslím, že můžu určitě doporučit. Další kategorii, kterou tady mám, je Ameritrash. Takovej čistý Ameritrash, pořádný, který si užijete, tam jako letos nebylo rozhodně nic lepšího, než zase opět tato obrovská, obrovská krásná krabice od Cmonu a vlastně i od Erika M. Langa, to znamená, vracíme se v další kategorii k tomu stejnému autorovi. Cthulhu i smrt může zemřít, pracovně nazývaným Cthulhu smrt květen kostka, kterou vydali Rexíci, a je to jedna z mála Cmon her, kterou vlastně nevydává Blackfire, ale vydává ji u nás jiný vydavatel. Společně přinesli s dvěma rozšířeními dalších prastarých. Je krásná strategická hra, krásná emeritršová hra, ve který bojujete, házíte kostky a zabijíte přisluhovače prastarých. Je tady několik scénářů, několik právě různých prastarých, když máte obě dvě rozšíření, tak jich máte vlastně dohromady 6. Obrovská znovuhratelnost, velice jednoduchý pravidla, je to v podstatě něco jako trošku vylepšených Zombicide, ale více tematický, více příběhový, více vyprávěcí. Skvělý je, že každá ta kapitola má jiný mechanismy, každý ten prastarý má jiný mechanismy, to znamená těma kombinacema dokážete udělat spoustu a spoustu her. A tahle ta krabice, pokud to koupíte opravdu celý s těma dvěma menšíma krabičkama, tak je to hrozný nášlap obsahu a budete to hrát velice, velice dlouho. Doufejme, že Rexíci nám přinesou ještě další k tomu rozšíření, který už vyšly a další se chystali teď nebo prošli Kickstarterem, ale tahle ta hra je opravdu velice, velice dobrá. Jedná se o klasickou Arkham Horror Files hru, kde prostě bojujete proti tím prastarým, hážete kostky, používáte nějaký svoje vyšetřovatele a různě se pohybujete po herním plánu a soupeříte, získáváte nový předměty, nový výzvy, nový kouzla, máte nějaký svoje schopnosti, každá ta postava má unikátní schopnost, díky který je za každou z nich hraní trošičku jiný a to obsahuje v té krabice opravdu natřískáno. Hra je skvělá, hráli jsme u mě na streamu solovku, můžete zkouknout na záznam a myslím si, že tohle je jedna z těch věcí, která by u vás vlastně v nějakém tom v té knihovničce emeritrešových kostkových her, ve který dostáváte na zadek tím, že vám padají sami jedničky, tak by určitě neměla chybět a je to z toho emeritreše určitě to nejlepší, co nám letos vyšlo. Pokud bych měl doporučit nějaký jiný emeritrešovky, pokud bych měl vzít něco z toho nového, tak zůstaneme v Arkham Horroru ve světě H.P. Lovecrafta. Tohle je Arkham Horror kartní hra, takzvaný LCGčko, hra, kterou tady máme velmi dlouho v angličtině, ale dočkala se revidovaného vydání a Blackfire se jí rozhodl přeložit aspoň tu základní krabici. Tohle je jedna z nejlepších karetních her, to znamená v tom žánru Ameritrashe s celkem velkým podílem náhody při té hře, ale zároveň se stavěním balíčku a s dokupováním miliardy nového obsahu, tak je Arkham Horror karetní hra jedna z fakt toho top, co to může být, ale ona se objeví pravděpodobně ještě v jednom, aspoň jako honorable mention, ještě v jedné kategorii. Tak další tady mám rodinnou hru a tam za mě to nejlepší, co vyšlo letos, je Marvel United. Mám tu několik krabic, tahle ta teda není česky, ale tyhle ty tři jo. Vydali je opět Blackfire, Marvel United, základní krabice a potom máme dvě rozšíření, jedno se Strážci galaxie a jedno se Spider-Manem a dalšíma Spider-Man postavičkama. Tahle ta hra je skvělá v tom, že je velice jednoduchá, dá se hrát i s dětma a pokud jste fanoušci Marvelu, tak je to jedna z těch záležitostí, kterou vytáhnete, prostě naučíte všechny lidi za 5 minut a je i relativně jednoduchý vyhrát. Je to kooperačka a je celkem jednoduchý vyhrát, to znamená, můžete ji vytáhnout, pokud vám přijdou nějaký známý, co jsou fanoušci Marvelu a chtěli by se zahrát něco jednoduchýho. Jsou v ní krásné figurky, takový ten styl, kdy mají velký hlavy a menší těla, vypadá to vtipně, celkem to do toho sedí.
Pokud chcete malovat figurky, je to výborný na tom, že jsou krásný, detailní, velice kvalitní. Tahle ta hra prošla Kickstarterem ve dvou iteracích, v té klasické a potom v X-menovský, kde k tomu bylo miliarda různých krabic. Jednu z nich vidíte právě tady, to je X-Men X-Force. Ty krabice jdou mezi sebou libovolně kombinovat a vlastně ani tolik nezáleží na té jazykové náročnosti, protože u postav je to úplně jedno, tam je minimum textu na kartách, u těch záporáků je to trošku horší, ale stačí vám vlastně pochopit ten systém na začátku, to znamená, můžete k tomu přikupovat klidně ty anglické krabice. Blackfire k tomu vydá ještě X-Men základní krabici, tým druhý řady a potom ještě Deadpoolovskou krabici, ty jsou oznámený, třeba nám vyjde ještě něco dalšího. Každopádně tohle je výborná věc, základní krabice je tahle, tak kdybyste nevěděli, děli, je na ní ten Iron Man, Hulk a tak dále, základní ty Avengersi, někteří. V té základní krabici máte 7 hrdinů a 3 záporáky, to znamená variabilita už velice solidní. Hraje se to dobře i v solu a za mě je opravdu jako výborná rodinná věc, když chcete něco jednoduššího a chcete si to zahrát ve více lidech, a nebo i třeba v solu, nebo třeba ve dvou a i s menšími dětmi, tak tohle je fakt skvělá záležitost. Zároveň výbornou asi rodinnou věcí budou právě i tyhle ty dvě závodní hry, který ale nemám bohužel ještě nahraný na to, abych je mohl doporučit. Víc rodinnou záležitostí bude spíš Heat než Rallyman GT, že Heat bude jednodušší hrou, herně je více jakoby zaměřený spíš na tu zábavu a na tu arkádovost. Rallyman GT je víc strategický a víc jako komplexnější, protože tam se řeší i výměna pneumatik a další věci, ale obě dvě ty hry jsou hráčský, nejsou tak jednoduchý, jako bylo třeba Rivalové od Mindoku. Je to něco trošku jako vyššího, hráčtějšího, ale furt se to dá zřadit do těch rodinných her, i když spíš teda ten Heat než ten Rallyman. Ten Rallyman je možná už trošku víc jako hráčský za mě, ale obě dvě ty hry jsou krásné, to znamená, pokud jsou nějaký fanoušci závodění, formulí, tak rozhodně doporučuji obě dvě a obě dvě budou skvělý a hodnocení o tom vypovídají. Do toho rodinného hraní by se dalo zařadit i Ultra, teďko nová kooperačka od Blackfire. Taky nemám vyzkoušený, ale je to založený na těch původních jakoby dalších hrách Antonie Bauza, to znamená Ghost Stories, nebo teď nevím, jak se jmenuje ta předchozí, je to kooperativní hra, ve který se snažíte bránit nějaké vaše království, různě jezdíte na koni kolem něj a na různých lokacích plníte úkoly a snažíte se zabránit vlastně nějakému zlu, v tomto případě jsou to nějaký jako jiný vojáci, tak k tomu, aby obsadili tu pevnost, která je ve prostřed, to znamená, tahle ta hra už je třetí iterace a je určitě jako nejodladěnější, obsahuje nějaký scénáře, je to pěkná velká krabice, plná skvělého obsahu a herně to bude velice jednoduchý pro 2-4 hráče zhruba na hodinku, takže video přinesu brzy, taky ještě nemám pořádně nahraný a myslím si, že do tohoto ranku těch strategických bych mohl ukázat ještě tady tuhle tu hromadu krabic a to je zátoka obchodníků vlastně v několika těch různých rozšířeních. To je krásná asymetrická strategická hra, takový worker placement. Víceméně nebo většina těch mechanismů je založených na worker placementu, kde se ujímáte role různých obchodníků, ať už jste kovář, výrobce lektvarů nebo další, nebo pirát, co brázdí moře a schání nějaký poklady a tak dále. A vaším cílem je vlastně v nějakém městečku, který teď si už nespomínám, jak se jmenuje, tak si otevří ten svůj obchod a hrdinům, kteří přijíždějí lodí do toho městečka, prodávat vybavení, to znamená ty zbraně, meče, lektvary a tak dále. Skvělý a týhletý hře je, že je asymetrická, to znamená, každý ten hráč se ujme role jiného obchodníka, každý ten obchodník má jiný mechanismy, to znamená, funguje úplně jinak. Jo, například kovář háže kostkama, pak z těch kostek to, jaký je nastavuje, taky je z nich ková ty lektvary. Alchymista zase používá takový kuličky, který tahá z pytlíku a náhodně si je umístuje do takového zásobníku, ze kterého je tahá, vaří z toho ty jednotlivý lektvary a vaším cílem je vlastně udělat co nejkvalitnější produkty a pak je za co nejvíc prodat vlastně těm hrdinům, který přijedou v tu chvíli na té lodi. Za mě zátoka obchodníků krásný překvapení letošního roku a skvělý
skvělá věc od Llama Games. Myslím si, že to určitě si zaslouží vaši pozornost a to, že to obsahu do toho vyšlo spoustu, protože ty rozšíření vlastně jsou rovnou 4 hned na začátku v prodeji, to znamená těch postav máte hodně, výborná znovu hratelnost, protože 4 jsou v základní krabici, už máte 5., 6., 7. a 8., to znamená 8 postav, hraje až pro 5 hráčů, pokud máte aspoň jedno z těch rozšíření, takže naprostá paráda. Je k tomu nějaký další obsah, byl na Kickstarteru, takže třeba nám je Llama ještě přinese taky, za mě úplně výborná věc, taky pro rodinný hraní, jednoduchý na vysvětlení, protože byť je to asymetrický a každý ten hráč hraje trošku jinou hru a vlastně vyrábí ty předměty jiným způsobem, tak je to velice jednoduchý na naučení, protože ty mechanismy zatím jsou hodně jednoduchý. Takže to si myslím, že pro to rodinný hraní naprosto dostačující asi doporučení. Tak další kategorii jsou hry pro dva, tam já jsem vybral Unmatched, konkrétně letošní krabici Unmatched Souboj v mlze. Trošku zaprášenou, ale to nevadí. Hra, kterou vydává Alby, spoustu lidí o ní tvrdí, že se hraje výborně ve 3 nebo ve 4 hráčích, mě to až tolik nebaví a já Unmatched považuji pořád spíš za dvojíkovku a baví mě pořád víc ve 2 hráčích, zase opět částečně asymetrická hra, kde jsou jako ty postavy velice různý, ale by už vydali ty krabice 2. Jedna se jmenuje Souboj legend, ta druhá se jmenuje Souboj v mlze. Já mám potom tady ještě jednu, že já jako velký fanoušek Buffy, tak mám ještě verzi z Buffy, která ale není česky. V každý této krabici jsou vždycky 4 postavy, takže vlastně já jich mám teď dohromady 12 a můžu je libovolně mezi sebou kombinovat. Těch krabic vyšlo spoustu, abyste to mohli hrát, musíte trošku aspoň umět anglicky, protože na těch kartách je relativně dost textu a ty mechanismy těch postav je potřeba porozumět jim, abyste byli efektivní při tom, jak to hrajete. To znamená, pokud nerozumíte anglicky, ideálně tyhle ty 2 krabice, ale myslím si, že Alby přinese ještě další v češtině a za mě ve 2 úplně super. Můžete to libovolně kombinovat, můžete proti sobě stavit různé postavy, jako třeba Sherlock Holmes versus Alenka v říši divu, nebo tady vidím třeba Drákulu proti Meduze, nebo krále Artuše proti Jekyllu a Hydovi. Prostě fantazie se meze nekladou, těch postav je tam spoustu. To výborná rychlá bojovka, kterou můžete mezi sebou se prostě pomlátit ve 2 ideálně. Funguje to teda i ve 3 a ve 4, akorát je to trošku jako herně jiný a jak jsem říkal, já to mám raději ve 2, proto jsem to dal do té kategorie pro 2 hráče a myslím si, že ve 2 se to hraje skvěle. To znamená Unmatched Souboj v mlze. Doufejme, že se dočkáme nějakých dalších krabic, jsou tam další výborný na výběr, pokud umíte anglicky, tak prostě třeba Jurský park má 2 dokonce krabice rovnou, má různý dinosauři, ať už jsou to raptoři proti tím vojákům, nebo je to přímo T-Rex obrovský proti doktorce Settlerový, to jsou ty menší krabice, máme Bruce Leeho například. Asi 3 různý krabice ze světa Marvelu, byť jsou to takový ty okrajový seriály Netflixový a tak dále, tak jsou to jakoby marvelovský věci, jako je Daredevil, Elektra a tak dále. Máme toho opravdu spoustu. Tohle to si myslím, že pro 2 super. Co bych mohl ještě pro 2 doporučit, tak vidíte nade mnou. Já jsem nedávno natáčel unboxing na tuhle krásnou krabici. Zase opět, pokud jste fandové Marvelu, tak Marvel Dice Throne je výborná věc. Nicméně není česky. Nevím, jestli vůbec nikdy vyjde česky. To si jistý nejsem. Každopádně tato krabice se prodávala na Kickstarteru. Teď už je volně dostupná v retailu. Máte na výběr tuhle a pak jsou ještě 2 další krabice, ve kterých jsou po 2 hrdinech. Tahle vlastně vám přinese nejvíc obsahu, že obsahuje 4 ty hrdiny. Každý zase se hraje trochu jinak a je to dvojkovková bojovka, i když se dá hrát zase ve 4, tak já bych ji doporučil pro 2 hráče. Pokud vám nevadí trošku angličtina, tak tohle to můžu taky doporučit pro všechny fandy Marvelu. Jak vidíte, přímo jaký tam máte postavy, pak jsou ještě krabice, kde je Captain Marvel, Doctor Strange a nevím, pak ty další. Pak jsou ještě další 2, myslím si, že tam je Iron Man ještě a Kapitán Amerika, myslím, nebo teď si to úplně nepamatuju. Je to založený na systému hry Dice Throne, to znamená, je to kostkovka, každý má custom kostky, každá ta postava své vlastní a různě je skládá do postupek a do různých stejných symbolů a tím spouští různý akce, efekty a schopnosti té postavy. Tyhle ty hry Marvel Dice Throne se dají kombinovat společně se hrama Dice Throne jiných toho základního světa, to znamená těch fantasy.
To znamená, můžete klidně postavit Spidermana proti nějakým tím Vikingům, nebo co je v těch ostatních Dice Throne hrách. To znamená skvělá věc, zase opět podobně jako Unmatched, kombinovatelná do sebe v různých, prostě v různých jako herních světech na stejným mechanismu. Co je tady na té hře skvělý, tak výborný zpracování, koukněte na unboxing, když se najdete unboxing Marvel Dice Throne na mém kanále, tak se na to mrkněte, je krásně to udělaný, jak vevnitř ty komponenty jsou skvělý, ten rozkládací herní plán každý postavy, každý má svoje vlastní kostky, má nějaký svoje unikátní komponenty a karty a všechno vypadá opravdu skvěle, já bych to mohl ukázat ještě z druhé strany, kde to trošku je vlastně vidět, jak to vypadá, i když ono to asi nebude úplně ostrý. Takže tohle to můžu doporučit opravdu, pokud umíte aspoň částečně jako anglicky, aspoň trochu, tak si užijete fakt i tohleto jako fandové Marvelu. Tak, další kategorie je solovka, to znamená, pokud jste jeden a nemáte s kým hrát a chcete si vyloženě něco zahrát pěknýho v solu, tak tady mám jedno základní doporučení a to je tohleto. Novej obsah do Tainted Grailu, rozšíření věky minulé a budoucí, to znamená dvě velké kampaně v rámci jedné krabice. Pokud máte původní Tainted Grail a máte ho třeba dohranej, tak tohle to je pro solovou hru úplně výborný. Tainted Grail se hraje skvěle v solu. Nádherná kampaň, skvělý gameplay, změněný mechanismy oproti té původní hře tady v těchto rozšířeních, kde prostě se trošku jinak pracuje i s těma menhirama a tak dále. Některé ty otravné věci z té základní hry jsou tady úplně jinak. Za mě úplně parádní věc a pro tu solovou hru strašně dobrá záležitost. Byť je to hodně drahý, vlastně a kdybyste to měli koupit s tím původním Tainted Grailem celý najednou, tak vás to vyjde fakt jako na hodně peněz, ale za mě je to úplně výborná záležitost a myslím si, že pro solo tady bude málo věcí tak dobrých, to znamená Tainted Grail věky minulé a budoucí. Já v tom mám ještě i rozšíření, který se jmenuje, nevím jak, jsem to zapomněl samozřejmě. Rozšíření, který se jmenuje Ozvěny minulosti, tady mám k tomu tu knihu, ale k tomu jako relativně málo toho materiálu, tam jsou jen pár karet, takový deníčky. Tohleto rozšíření Ozvěny minulosti doporučuji taky, když máte pouze třeba základní Tainted Grail, protože ono hodně přidává jako do příběhu dějin jednotlivých postav a dozvíte se spoustu věcí. To znamená Tainted Grail věky minulé a budoucí mají doporučení na nejlepší solovou hru. Pokud byste chtěli něco trochu strategičtějšího, tak samozřejmě dneska nám letos nám vyšla i tahle ta pecka, slavný Spirit Island neboli Duchové ostrova, vyšlo u nás v kooperaci Rexher s Fox in the Box. Bohužel ale Spirit Island je vyprodaný a pokud se nemýlím, je vyprodaný úplně všade, takže ho pravděpodobně neseženete, ale kdybyste ho někde sehnali, tak jako solovka se dá velice doporučit. Bohužel já jsem ho neříkal v žádných strategických hrách, v ničem takovým, právě protože ho pravděpodobně neseženete v češtině, takže bohužel. Doporučit ovšem můžu zase opět úplnou novinku. Arkham Horror karetní hra od Blackfire vyšla před pár dny, před natáčením tohoto videa. Tuhletu hru já jsem v češtině ještě nehrál, nicméně mám jít relativně dost nahranou v angličtině, v té původní krabici, která vlastně vypadala takhle, byla takováhle trošku menší. Já k ní mám i spoustu rozšíření a tahleta hra je... Tahle ta hra je v solu opravdu výborná, takže to můžu vřele doporučit a vím, o čem mluvím, protože jsem ji odehrál hodně. Skvěle, krásně příběhová. Byť ta základní krabice ještě není tak dobrá, ty rozšíření pak tomu dodávají opravdu grády, tak je to skvělý. Výborně se to hraje, můžete se tam stavět vlastní balíčky, ale máte tam i předpřipravený spoustu postav, spoustu balíčků, spoustu krásných karet, nádherná grafika těch karet, skvělý mechanismy, spoustu předmětů, kouzel a vylepšení té vaší postavy. Tohle to se opravdu hraje v solu výborně, takže to si myslím si, že do toho solovýho do té solové kategorie rozhodně můžu taky doporučit. Hodně nám vycházejí něco and write hry, teďkon třeba právě od Blackfire opět Twilight Inscription, roll and write, kostková a zapisovací hra krásná s tématem výborného Twilight Imperia, obrovský 4x strategický hry, tohle je směstnaný do 4 malých papírků, nebo malých papírků, takový destiček, na který si malujete, roll and write, výborná, myslím si, že
myslím si, že pokud vás baví tyhle kreslící hry, tak Twilight Inscription bude jedna z těch nejlepších letos. Mindouk teď vydal ty dinosaury Hoď a kroť, to je prý taky docela dobrý, já bohužel jsem to ještě neměl šanci hrát. A Rexíce snad ještě možná do Vánoc přinesou ještě Welcome to the Moon, neboli Vítejte na měsíci, což je velice dobrá scénářová Roll and Write nebo Flip and Write hra, to znamená, pokud byste chtěli něco trošku jako jinýho než Twilight Inscription nebo Dinosaury, který nevím teď, jak se to jmenuje, Hoď a kroť od Mindoku, tak si počkejte na Welcome to the Moon, to možná do Vánoc taky stihne, když ne, tak chvilku po Vánocích si to zahrajete, na to já se těším taky velice, ale Twilight Inscription je skvělý a dá se to právě taky hrát velice dobře v solu, ale je to taková kategorie sama pro sebe. Já jsem to tu neměl, proto to zmiňuji až teď. Těch nových věcí vyšlo spoustu a spoustu, jak už jsem říkal, nemám tady ty dětské hry, u těch rodinek jsem možná mohl zmínit i tu Libertálii, kterou mám tady, do té já jsem se taky docela zamiloval, výborná, krásná hra, jednoduchá, pravidlově, krásně zpracovaná, je to Stonemaier Games, to znamená, vypadá to skvěle, tu jsem možná tady nezmínil, taky bych doporučil, krásná pirátská taková tématika, i když antropomorfní, to znamená, oproti původní verzi Libertálie jsou ty všechny ty postavy zvířata, to znamená, je to trošku změněný. Jak už jsem říkal, ty závodní hry budou určitě sázka na jistotu. Dětský hry tady bohužel nemám, takže už nemůžu bohužel žádný doporučit, žádný jsem nehrál a něco by bylo vyloženě jako úplně dětskýho tady nemám, ale řekl jsem, že třeba Marvel United zahrajete s dětma, takže si myslím, že to se do té kategorie dá trochu možná počítat taky. Spoustu samozřejmě her, který jsem letos hrál, tak tady nemám, ale nedá se sem vejít úplně všechno, má to být z doporučení nějakých věcí, které mě nejvíc bavily letos, abych vám jako tady oddiktoval všechny hry, které jsem letos hrál a který jsem měl na stole, protože to by potom ztratilo smysl, že? Nakonec jsem chtěl ještě takovou specialitku nakonec videa ukázat a to je tohleto, nebo respektive takový doporučení, abyste kromě deskovek třeba zkusili i nějaký RPGčka. Já tady mám dva zástupce, který jsem tady narychle vytáhl ze skříně. Je to klasický D&Dčko 5. edice, tohleto je Essentials Kit, to znamená takový startovací kit, který vám stačí na to, abyste mohli rozehrát nějaký základní dobrodružství. Mimochodem to dobrodružství, který je tady v té krabici obsažený, to znamená ten drak z ledové jeskyně, nebo jak se to jmenuje, tak je super, vystačí vám to na xx hodin, ta krabice stojí pár stovek. Je to bohužel celý anglicky, ale máte v tom všechno, máte v tom deníky, máte v tom pravidla, máte v tom příběh, máte v tom kostky. Na to, abyste to mohli začít rozehrát, to znamená, tyhle Essential Kity se dělají pro různě RPGčka, nejenom D&Dčko. Pokud chcete to rozjet pořádně, tak můžete dokonce sáhnout i do české verze D&Dčka, co je trošku teďkon teda v úvozovkách, ale Jeskyně a draci, tahle ta krásná tlustá bichle, o který už jsem mluvil několikrát, kterou můžete koupit hlavně na Imago, tak je, jak je krásná vlastně jakoby česká iterace pravidel D&D 5. edice, to znamená, je to v podstatě to samá hra jako tohleto, akorát je česky a mám drobný úpravy, nicméně herně, mechanicky jsou ty hry jako úplně kompatibilní, to znamená, pokud se chcete třeba naučit D&Dčko a neumíte tak dobře anglicky, ale pak byste chtěli hrát přímo jako D&Dčko, třeba s nějakým pánem jeskyně, který to má nahraný, ale vy se chcete ty pravidla naučit česky, tak klidně sáhněte tady po této knize, protože ty pravidla jsou téměř stejný, trošku jinak se tam řeší jako kritický úspěch a nějaký další drobnosti a jsou tam trošku jiný povolání než tady v tom, nebo některý jsou tam navíc a některý tam zase naopak chybějí. Ale ta hra je téměř totožná, tohle to je krásná velká bichle, která stojí taky nějakých asi 6-7 stovek, pokud se nemýlím, ale je to krásně ilustrovaný, je tam spoustu nádherního textu, obrázku a všechno možné, co vám pomůže k tomu, abyste mohli rozjet nějaký RPGčkový dobrodružství. Pokud byste chtěli něco jednoduššího a víc zaměřeného na vyprávění, než jsou právě D&Dčko, tak zkuste sáhnout po nějakých hrách od Free League Publishing, od švédský společnosti, která vydává teď hodně her. Můžete znát například Vetřelce, který ho hrál Petr Čáslava vlastně v Deskofobii, natáčeli tu herní seanci, případně Blade Runner, teďkonově prošel Kickstarterem, skvělý Tales from the Loop, Mutant Year Zero a tak dále.
To jsou hry, které běží na takzvaném engineu Year Zero, který je velice jednoduchý oproti tímhletím pravidlům D&Dčkovým, tak vlastně tam se velice jednoduše řeší různý testy, takže to je dobrý pro začátečníky. Myslím si, že je to víc o vyprávěcí a víc o tom příběhu, než tady tyhle hry, které jsou víc o těch mechanických věcech a kde se řeší opravdu vzdálenosti a všechno možné, tak tam se na to tolika zase nehraje, ale bohužel ty hry nenajdete v podstatě téměř žádný v češtině, ona je jedna fantazie varianta je v češtině, já teď nevím, jak ona se jmenuje, to je jedno, ale ta není zase tak dobrá, to znamená D&Dčko můžu vřele doporučit a pokud opravdu chcete česky, tak Jeskyně a draci je skvělá věc a můžete koupit i krásný jakoby koženou vazbu na tuhle knihu, takže jako vánoční dárek je to skvělý pro někoho, kdo RPGčka hraje a třeba to můžete taky zkusit, protože si myslím, že hry na hrdiny jsou skvělý a je to takový zase další krok od těch deskovek někam, kde se můžete víc jako realizovat a pokud se chcete příběhy nebo nějaký svoje mechanismy nebo nějaký v podstatě situace, do kterých se v těch deskovkách třeba byste se rádi dostávali, ale nejde to, protože ty deskovky to neumožňují, tak tady si ty situace můžete vytvářet vlastně sami. Takže je to takový moje doporučení na závěr tohoto videa. Pokud deskovek máte odehraných hodně a chcete se posunout někam trochu dál, zkuste nějaký RPGčka, zkuste si jakýkoliv RPGčko, přijďte na jakýkoliv e-shop nebo jakýkoliv prodejny s deskovkama a řekněte jim, že byste zkusili rádi nějaký RPGčko, oni vám určitě poradí na e-shopech. Najdete spoustu věcí, třeba na to je fakt skvělý i Mago zrovna, že oni těch RPGček mají opravdu hodně, asi nejvíc z těch českých e-shopů s deskovkama, takže tam určitě mrkněte pod videem, máte odkazy na všechny tyhle možné věci, kde můžete pořídit všechny tyhle hry, které jsem tady doporučoval, a nebo právě třeba i ty RPGčka, můžete to prokliknout, podpoříte tak můj kanál a já asi se rozloučím. Pokud se neuvidíme s nikýma z vás, kdo nekouká třeba na živý streamy, protože na streamech se uvidíme samozřejmě živě ještě několikrát do Vánoc, ale pokud by tady byl někdo, kdo sleduje pouze videa a do Vánoc už bychom se neviděli, tak vám popřeji šťastný a veselý Vánoce. Doufám, že dostanete pod stromečkem přesně to, co jste si přáli, ať už je to nějaká deskovka nebo cokoliv jiného. Hlavně strávte ten čas s rodinou nebo s nějakými přáteli právě třeba u stolu s dobrou hrou nebo RPGčkem a užijte si tu pohodu vánočních svátků. Po novém roce se opět uvidíme se spoustou a spoustou nových her. Já mám teď na natáčení her, že budu hrát pravděpodobně do jara, a takže uvidíte u mě spoustu dalších videí a samozřejmě každý pondělí od 18.30 nějaký stream, ať už herní nebo nějaký novinkový, takže pokud jste ještě nebyli, tak zajděte, bývá nás tam docela dost a bývá to opravdu jako zábava, takže určitě přijďte. Bývá to tady na YouTube, teda každý pondělí 18.30. No a pokud se vám tohleto video líbilo, tak klidně napište komentář, dejte like, dejte odběr, pokud to ještě nemáte. Můžete se připojit a stát se členem mýho kanálu a mít možnost každý měsíc třeba soutěžit o nějaký deskovky a nějaký další výhody. Nebo můžete použít tlačítko se srdíčkem díky kterému můžete poslat nějaký drobný příspěvek jako poděkování za tu moji tvorbu. A pokud ani nic, tak napište třeba do komentářů jenom to, kterou z těchto her byste si pod stromečkem přáli, anebo o kterou jste si napsali i nějakou jinou, kterou tady u mě na tomhletom stole nebo respektive v tomhletom videu nenajdete. Já jsem Bartix, děkuji moc, že jste se na tohleto video podívali, doufám, že jsem vám nějakým způsobem trošku pomohl s výběrem, co pořídit nebo co si pořídit nebo někomu jinému pod stromeček a uvidíme se zase někdy příště. Mějte se krásně, šťastný a veselý Vánoce, šťastný nový rok a ahoj. We'll be right back.